Ahoj, tady Matouš Ruml. Chtěl bych vás pozvat na představení Chaplin, které budeme hrát 26. června od 7:30 v zámecké jízdárně v Rychnově nad Kněžnou. Pokud chcete vidět mě jako Charlesa Chaplina a jeho život, tak vás mě rád uvidím. Já jsem po představení, už jsem takový unavený a rozjetý, ale pokud chcete vidět živýho a energického, tak přijďte radši 26. června. Čau. Už mlč, něco radši ukáž, prosím tě, no. Tak, dobrý. Čauky. Tak v Rychnově zdarec.